Takže hezký podvečer, já se omlouvám, že jsme měli technické nejasnosti na začátku. Já jsem nemohl najít ten mikrofonek, protože nějak se mě to tam překrylo. Ale teďko už doufám, že to teda bude všecko fungovat. Takže Jirko, další, kdyby si dal, co se týče teda mého krátkého vystoupení na začátek, bych se věnoval nejdřív tomu podílu našemu na připomínkování. Potom bych to, jak jsme oznámili taky v pozvánce, tak se věnoval kladům návrhu státní politiky, na druhé straně těm sporným záležitostem. Těch bude samozřejmě víc, protože nemá smysl se jenom chválit a podobně. Dále potom těm nešťastným indikátorům, protože tam máme asi takový jako vyloženě zásadní spor. A potom reflexi cílů Evropské zelené dohody, čili údělu, jak to kdo překládá. A na závěr mám nějaké otázečky. Takže jestli bychom mohli přejít už k tomu začátku, tak bylo výborné, že jsme se mohli jako nevládky teda účastnit, byť jako přece jenom poněkud neúplně na té přípravě státní politiky životního prostředí. Většinou to ovšem probíhalo převážně formou připomínkování, kdy byl sice zástupce Zeleného kruhu v té koordinační skupině, ale v těch pracovních skupinách tam jako zástupci nebyli, aspoň teda o tom nevím. A dále důležitý bylo teda ty veřejné konzultace, ale zase bylo to formou prostě takový, bych řekl, dost tý pasivní participace, jo? Že to bylo vyloženě zase jenom takový to připomínkování dost. Na začátku ne teda, protože to bylo to úvodní zjišťovací, ale potom v těch dalších fázích, kdy do toho bylo možné nějakým způsobem vstupovat, a to byl trošku i problém pro nás, protože ta druhá veřejná konzultace jako nevládky, protože ta probíhala v době dovolených a bylo na to čas jenom 3 týdny, takže to samozřejmě pro nás bylo jako velmi, velmi omezený, abychom my se dokázali prostě v celém tom nějaký tý širší oblasti ekologických nevládek nějak jako dokázali se k tomu vyjádřit zvlášť podrobně nebo takto. Jo. A důležitý bude, jak to bude teda myšlený s těma zástupcema v budoucí monitorovací platformě, ale zase mám trošku obavu, že to bude zase spíš jenom ta záležitost, jestliže se ta monitorovací platforma má scházet jednou ročně a už na základě toho jenom, že bude posuzovat podle toho, co je v zprávě, tak to si myslím, že to je zase příliš takový pasivní způsob. Ale přejdemeš dále, času je málo. Co se týče kladů toho návrhu, tak skutečně je to základní takový souhrnný strategický materiál pro ochranu životního prostředí v naší republice. To je jako výborný, ale je tam trošku problém to, že toto je politika životního prostředí, která má, protože zase tady vznikla určitá klasifikace a o tom bude trošku možná spor mezi náma, tak ta má některý jako specifika a není to v tom úplně nejvyšším prostě gradu strategický materiál tak, jak podle zásad strategického plánování by měl být. Takže je teda otázkou. Kdysi dávno jsme ještě prostě, když byl teda ministrem Bursík, tak byl návrh, že by výjima tohodle měl být takový úplně zásadní strategický materiál, který by určil skutečně ty nejvyšší priority toho rezortu, ale k tomu tehdy nedošlo a tím pádem už ani v dalších těchto částech, takže pokračuje se teda v těch politikách.
Co bylo vkladem taky, je to pokračování v těch zavedených státních politikách. To je už určitá prostě zavedená záležitost, to je už šestá prakticky, a to nemluvím o těch začátcích, kdy vlastně strategické materiály byly už v roce 90, tam na úrovni jak federálu, že od Vavrouškova strategie, tak na úrovni ministerstva, českého ministerstva životního prostředí. A pak byl takovej přeryv a teprve v 95. začaly tyto státní politiky. Co je taky dobrý, že prostě tento materiál se inspiruje teda těma záležitostma evropskýma, jak 7. akčním programem EU pro životní prostředí, tak těma dalšíma dokumentama všema, konec konců paní ředitelka už o tom tady i mluvila. Důležitý tím pádem je, že to zahrnuje ty povinnosti, které vyplývají z evropské environmentální legislativy a z těch dalších třeba i mezinárodních úmluv, ale jenom do určitého času, a to je další náš prostě takový určitý sporný bod o tom za chviličku. Co je třeba ocenit, je ta kvalitní analytická část, která teda je vlastně ještě zvlášť přiložená. To je jako velmi důležitý i pro další, který prostě v oblasti životního prostředí pracují, si myslím. A z části tam jsou zahrnuty ty výsledky těch dvou veřejných konzultací, což je taky třeba ocenit, ale zase říkám, trošku je problém, že to vlastně bylo internetovým způsobem dělaný. Že to zatím prostě to nebylo tím způsobem tý aktivní participace. A tady bychom pak přešli k těm sporným záležitostem a myslím si, že takovou úplně nejzásadnější, a paní ředitelka už to trošku i zmínila, je ta záležitost toho, že nyní tady máme Evropskou zelenou dohodu a ty následné dohody, které se to potom upřesňují. A tento návrh už na základě toho úplně dopracován nebyl. Proto byl taky náš návrh na to, že by bylo dobré, kdyby se to nyní odložilo, až bude dopracován tento materiál a až budou taky známí teď na té úrovni té Evropské unie ty cíle, které budou platit pro nás. Ale některé ty cíle už jsou známy jako obecně v Unii a my bychom měli směřovat co nejblíže k ním, takže by se mělo, v tomhletom by neměl být takový problém toto stanovit. Není v první řadě počítáno s navýšením cíle snížení emisí skleníkových plynů o 55% do roku 2030, to je teda evropský cíl, ale bylo to přitom už dohodnuto na říjnovém summitu hlav členských států. My jsme na to jako nevládky upozorňovali a podobně, pak to bylo potvrzené sice později až na tom prosincovém summitu, ale právě to je jedna ze zásadních věcí, jakým způsobem budeme přistupovat k té klimatické hrozbě. Že? Takže to by bylo tak zásadní, že si myslíme, že posunutí začátku nebo posunutí teda schválení této politiky, že by jako bylo jedině plusem. Co jako je taky trošku problém, je, že to nebylo zpracováno dle zásad přípravy strategií. Jednak ty metodiky přípravy veřejných strategií, která byla teda pod hlavičkou MMR, ale platí jako pro tu oblast státní správy. Ta je z roku 2019. Bylo nám řečeno, že vlastně při této politice bylo vlastně vycházeno z typologie strategických a prováděcích materiálů, ale ta je starší, takže měla by platit spíš ta metodika jako taková. Tam je sice z toho vlastně vzáno i co vlastně má být v té politice, ale je to
poněkud nešťastné. Jo? Jestliže ten rezort nemá jinou takovou jednotící strategii, tak by měl vycházet teda podle této metodiky, v které je třeba ohledně těch cílů SMART, o kterých tady konec konců mluvili i předřečníci, pan doktor Mertl například a podobně, tak to, tak to by to mělo jako být. Čili ty cíle nejsou většinou SMART. Je to teda to, jak bylo řečeno, že zase pan ředitel o tom mluvil, pan ředitel Havránek, že vlastně to je jiným způsobem teda dělaný, dobrá, ale když se tam, a to jste si všimli, když paní ředitelka ukazovala ty jednotlivé cíle, a jedná se třeba o ty už specifické cíle, a to mě zaráží, a je tam jenom zvyšování a snižování a není tam, nejsou tam určeny ty vlastní hodnoty, cílové hodnoty, tak to teda SMART není, protože není rozhodně splnění to M-ko, to measurable, jo, z toho SMARTu. Takže to je na velkou závadu a potom jako je těžko hodnotit, jakým způsobem, teda jestli ta politika se vlastně plní nebo neplní, když tam nemáme vlastně ty cílové hodnoty. Bylo řečené, původně bylo řečené, že to bude v těch indikátorech, ale ani v těch indikátorech, v těch mnoha případech nejsou vypsané ty cílové hodnoty a v některých dokonce nejsou ani počáteční hodnoty, což je samozřejmě na závadu velkou. Jo? To bohužel to jako indikátory by měly mít. No. A taky by bylo lepší ty indikátory zahradit jako část státní politiky a ne jenom jako přílohu, nebo aspoň takové jako zásadní věci z toho, protože jinak by asi bylo potřeba potom ty vlastní indikátory mít rozpracovaný zase ještě více. Jo? Je tam vždycky, to se za chvíli na to podíváme blíže. Prosím bych další obrázek. Z těch dalších sporných záležitostí bylo to, že jsme upozorňovali na to, že by bylo potřeba některé ty fáze toho politického regulačního cyklu Evropské unie tam dát. Tady jsem znázornil prostě, co to vlastně je ten politický cyklus, co je regulační cyklus. Nemáme tady příliš mnoho času na to, ale jako takový největší záležitost je, že prostě v tom cyklu jsou důležité záležitosti, jako třeba to prosazování práva, inspekce, jo, a z toho potom vlastně může vycházet teprve nějaké ty vyhodnocování a jako k těm politikám, jo, a tohle tomu není věnována dostatečná pozornost. Tam v celé té politice, tam je například ohledně úlohy toho nejmocnějšího nástroje, který jako má rezort a to je ta inspekce, tak od tý je tam jedna odrážka a pak je ještě zmíněná jenom prostě velmi málo například u té chemického rýče, že to bude kontrolovat, či že to a je to vsi, tak to si myslím, že to je zásadní chyba, která se potom projevuje i dále a vede potom takovej, ne, sice to není hlavní důvod, ale je to jeden z důvodů, který teďko vedl té strašné propasti, která nastala na té Bečvě. Jo. To je prostě taková ostuda celého rezortu, že to dál nejde. Takže to je prostě i záležitost tato, jo, že prostě není věnována dostatečná pozornost tomu prosazování. Dále si myslím, že ta platforma ročně pro ten monitoring nepostačuje, že by bylo potřeba se nad tím zamyslet a daleko to udělat jako participativněji, aby ona při té implementaci vlastně této politiky, tak aby měla jako větší slovo, aby jako se tam dostalo toho více a aby teda tím pádem taky měla větší tu jako pocit nebo že by to vzala víc za svý. Ty nástroje, které tam jsou dány, tak to je výborné, že tam jsou aspoň teda uvedeny, ale jsou tam velmi stručně. Nejsou
tam k jejich uplatňování například určené indikátory, což je jako na závadu samozřejmě, protože pak těžko můžete zase zjišťovat to, jak se vám osvědčují a podobně. K plnění cílu, to je další věc, o které už zde byla taky bylo řečeno, prostě ve strategickém plánování k tomu cíli určujeme prostě, které jsou potřeba opatření, aby jsme ten cíl dosáhli. A tam v tomto případě bylo zvoleno jenom jako příklad, že prostě jsou vyjmenovány třeba 3, 4 prostě opatření, ale když prostě to nejsou všechna, jo. Bylo nám řečeno, že teda bude se na tom ještě pracovat a že teda vlastně dodatečně a podobně, ale zatím to tam jako není, takže je otázkou, jakým způsobem tohle bude teda dále jako děláno. Co tam chybí, si myslím jako za kapitoly, tak to velmi důležitý, to jsou sektorové politiky a environmentální požadavky na ně. To je záležitost jako velmi závažná a je prostě škoda, že to tam není. Prostě jenom takový, tam je samozřejmě v přílohách, potom jsou jako nějak rozvedený jenom ty záležitosti, na čem se který rezort kde podílí, ale je to tam jako tak neuceleně. Chtělo by to prostě mít takový ucelený v samostatný kapitole. Pak jako není tam ani záření radioaktivita, sice to jako rezort nezaštiťuje, ale na druhé straně je to součást životního prostředí, takže to by asi tam mělo být a úplně nejdůležitější, co tam jako chybí, a to je to financování. A to víme, že prostě když není určeno nebo není tam jako rozvedeno vlastně toto, tak je to s velkým otazníkem, co vlastně z toho se bude plnit a co ne. Prosil bych dál. Pak mě tam zarazila věta, že ta státní politika je v souladu s ostatními dokumenty. Jenže problém je, že ty ostatní dokumenty kolikrát jsou buď krátkodobější, nebo dobíhají teprve, už teda a takhle, ale tohle by mělo být do roku 2030, výhled do konce 50, takže těžko se můžeme prostě řídit jako těma starýma dokumentama, zvláště teďko, když jsou ty nový záležitosti v Evropské unii, takže to by ten výhled je zatím velmi jako omezen. Co se týče jako těch vlastních kapitol, tak je tam oběhové hospodářství nedostatečně rozvedeno, je ovšem odkazováno na budoucí samostatnou strategii, takže to je ale v tom případě by bylo potřeba, aby to bylo stanoveno jako takový třeba ten specifický cíl vytvoření té budoucí samostatné strategie. Tak to je to takové, bych řekl, dost neurčité. Ta část o sídlech obsahuje krásný cíle, to jako všechna čest, ale víme sami, že prostě směřování státního stroje v této republice směřuje k návrhu nového stavebního zákona, který je s tím totálně v rozporu. Takže to je na co už poukazoval ostatně kolega Dan, tak to je problém. Není vůbec věnována pozornost udržitelnému stavebnictví. Tam vůbec jako to je důležitá záležitost, kterou by bylo potřeba tam jako mít. Bylo nám v těch jako odpovězeno na ty připomínky, že to bude teda součástí toho oběhového hospodářství. Ale zase, když teda
tak by to bylo potřeba nějakým způsobem to tam zahradit aspoň do nějakého toho specifického cíle nebo něco takového. Není tam bohužel to takto vedeno. Nedošlo prostě k vyšší úrovni participativní přípravy toho návrhu. Bylo to omezeno na ty záležitosti vlastně dost pasivní, připomínkovací a podobně. Chtělo by to prostě do budoucna mít i připraveno včas ty záležitosti takové, že z odborné i laické veřejnosti se vydolujou vlastně, jo, vydoluje ta participace, ne, že se to udělá jenom takovým pasivním. Jsou na to dneska metody vlastně toho v oblasti vlastně společenskovědní, spousta různých metod, jak tohodle dosáhnout. Částečně se to dělalo například při tom strategickém rámci udržitelného rozvoje a podobně. No a už jsem zmínil, že nebylo to zastoupení v pracovních skupinách třeba Zeleného kruhu, což je škoda. No. Takže to by byly ty sporné záležitosti a teď bychom přešli dále. Tady bych chtěl ukázat, jak prostě vypadaly ty příklady těch indikátorů. Vy už jste tam viděli jiné, které ukazovala paní ředitelka. A zase vidíte, když se podíváte, tak prostě třeba infiltrační schopnost půd a nemá vůbec ani počáteční hodnotu, ani cílovou hodnotu indikátoru k roku 2030. Jo. Jiný typ využití území, tak tam je teda, chvála Bohu, nárůst třeba těch zastavených ploch a toto všecko to tam je jako počáteční hodnota, ale nemáme zase, k čemu budeme směřovat. Nebo ekologické zemědělství, tam máme obě hodnoty, jak teda tu původní, tak tu cílovou, ale cílová hodnota 15% ekologicky hospodařované půdy, ta je velmi jako nízká, když už máme vlastně teďko přibližně takovou, jo, čili přitom v Unii je ten cíl 25% do roku 2030, jo, takže já chápu, že se to těžko vyjednává s ministerstvem zemědělství, ale na druhé straně tady je teďko tato záštita ze strany Evropy, takže bylo by potřeba jako nějakým způsobem radikálněji k tomu přistupovat s prosazováním těch evropských cílů. Prosím dál. Tady máme prvky zelené dohody, to je jenom tak na obnovení vašich toho, abyste viděli, co tam všecko vlastně takhle bylo a já se k tomu budu věnovat dalším, prosím další. Takže tady máme záležitosti, které jsou vlastně pro nás nebo by měly být do budoucna. Jo? A bohužel v této politice tak toto stavěno není. Jo? Takže třeba v té biodiverzitě 25% chráněného území Evropy. K tomu my nesměřujeme. Jo? Od zemědělce ke spotřebiteli například. Tak tam ekologické zemědělství na těch 25%, to už jsem ukazoval právě předtím, ale chemické pesticidy minus 50%. Jo, to jsou takovýhle hodnoty už konkrétní, kdežto my máme jenom prostě směřujeme, buď zvyšujeme, snižujeme, ale nemáme tam takovýhle. Jo. A to je to zásadní v strategickém plánování, že by měly být cílové hodnoty. Teď tady máme ty další záležitosti, já už jako přesahuju asi, takže pojďme ještě na další. No, mají tam vyloženě výstavbu a renovace, protože je jasný, že tam je možno z hlediska té klimatické změny dosáhnout hodně. Oni tam mají stanovení třeba zdvojnásobení rychlosti renovace budov. Takže k tomu bychom měli teda svěřovat i my.
A podobně je to i v těch dalších opatření, třeba v oblasti klimatu, tam 55% snížení. Jo? Bohužel my to teďko tak nemáme. A je jasný, že se to bude muset nějakým způsobem teda jako přizpůsobovat, a ta politika je otázkou, jak to teda vlastně bude v nejbližší budoucnosti. A to jsou pak už, to je další, prosím, už poslední tuším, obrázek. A to jsou ty moje otázky na závěr. Jestli to nebyla ta příprava už na minulou situaci, kdy vlastně teď máme ty nové cíle v Evropě a ty tam vlastně nebudeme mít a vláda o tom má jednat příští týden. Takže vlastně odsouhlasí ta vláda vlastně do značné míry znovu ty minulý cíle. To je, mně to prostě připadá, že to je dost absurdní. Nebo bude následovat brzký dopracování s novými cíly? To je velkou otázkou, že jo, zatím, co jako jsme se dověděli, tak nikoliv, tak to bude až vlastně za 4-5 let, bude teprve to, nebo se počítá s dalším dopracováním, ale mezi tím jako ty cíle tady nabudou v té, teď se o tom bude jednat v Evropské unii, že jak, kolik mi teda dost, například kolik teda se zavážeme a podobně, a to tam jako, to tady v tomto nebudeme mít. A další věc jsou záležitost to, ty obrovské prostředky z Evropské unie, jestli teda půjdou skutečně na to, na co mají jít, teda podle toho určení, když v takovéto základní strategii máme jenom řečeno, že teda tady jako přijdou sem prostředky, ale není tam nic řečeno o tom, jakým způsobem teda využijeme těch tolik a tolik procent, kolik tam je stanoveno, že třeba má být jako na tu klimatickou změnu a tak, jo. Jak dopadne například národní plán obnovy? No a poslední můj dotaz je ohledně toho, jak, jestli bude příště teda počítáno s tím širokým zapojením odborné laické veřejnosti. A otázkama bych teda skončil. Děkuji za pozornost.